Dámy a pánové, naším dalším hostem je Terezie Kovalová. Dobrý večer, tak je to dobrý, že je. Terezie Kovalová je, teď bych to měl říct nějaký postupnosti, vlastně muzikantka, violončelistka, zároveň učitelka hudby a zároveň taky modelka. Nebo pustila jste se do toho, že jo? No nějak se to přihodilo, ani nevím jak. Prosím vás, to je bojový plemeno? Ne. Já pevně doufám, že ne. Doufáte? No to tak budeme doufat oba. Ne, já že měl takový divnej kukuč. Jak se jmenuje? Jmenuje se Stark, ale slyší na psa. Slyší na psa, jakože mu řeknu pse a on, jo? Ano, ano. Pse? No, ne. Naopak, vypadá, že se ho dlouho nic tak nedotklo, no to nevadí. Ne, to ještě tak na mě dělá, ne, blbky, no. No, už tak jako já nemám nic proti tomu, aby tady byl pejsek, ale ať má jinou náladu, než tu, co má. Já no. Si myslím, že on se snaží předvědět nějakou hereckou etidu, jako. Jo. Ale u vás je to takový nezvyklý spojení violončelistka, modelka, to je sama o sobě docela zajímavé. Jak se to přihodilo? No, přihodilo se to tak, že díky mým hudebním aktivitám jsem začala fotit pro časopisy a já jsem teda přitichla k modelingu někdy v 16, ale v té době to bylo hlavně o tom, že jsem měla zhubnout, jo. Nebo vyrůst, nebo si aha. Nechat narůst vlasy, jo. Nebo zase přibrat, že jsem byla moc. No a někdy v 25 letech, po tom, co už jsem teda fotila pár časopisů, tak se mi ozvali z agentury a že by mě hrozně chtěli, tak já aha. Jsem jim řekla, že super, ale že nebudu hubnout, oni mi no. Na to kývli a díky tomu se to vlastně děje momentálně. A teda hubnu a nikdo mi nevolal. Ale to nevadí, no. No a to čelo, tak to je ale něco, co děláte jistě dlouho, protože na to se nejde naučit tak rychle, ne? Tak letos je to 18 let. 18 let. Hmm. Já s tím mám určitý zkušenosti, protože tamhle... Já jsem slyšela, chlapec, no, ano, ano. Pak si dal třeba jedno čelo, jako tyčku branky si dali. To já pravidelně takhle jako jo, jdu. A u čela je nepříjemný, že je to drahý nástroj docela často? Je to taková skříň, no. No. No ne, ale je s tím jako plno starostí, je to velký, že jo, musí to někde být, nesmí to být moc v suchu, ani moc no, vlhku. Prostě furt je s tím problém. Jako dítě je proti tomu úplná klimbačka. No tak s ženskou prostě, pořád něco to řešíte. Mám jí náročný ženy znám, než je čelo, ale a lítat s tím je taky problém, že jo. Lítání je docela veselé. To se platí, no. Že jo. No, ideální je zaplatit si letenku, protože jinak můžete skončit prostě s nástrojem na třísky a můžete si tak maximálně udělat táboráček. Ne, ne, tak oni by vám ho dali mezi zavazadla. Na to existují speciální přepravní skříně, ale už jsem zažila i to, že to právě rozsekali, protože oni to jo, s tím opravdu ti to tak nepářou. Jako... Čili vy si koupíte letenku pro čelo? No naštěstí je to většinou, takže to zakoupí ta firma, ta která firma. Mě zve. Já vím, no, ale daj mi občerstvení? Nedaj. To... Bohužel ne, no. Ne, to je jenom to místo. Jako. Ne, ale jsou jako vždycky ve velkém zmatku, že se tam něco takového objeví. Jo, mezi lidma. No, no, a většinou jako se mě ptají, jestli to můžou jako odnést, což jako nechápu, protože už na té kontrole vás, jako, že se na vás dívají poměrně jako... Pardon, přišla jste v obsa. Tak je to Ostravák, tak jo. Jako... Jo, to je Ostravák. No. Ne, je oni no. K sobě se no. No, no, to je ten gang, chápete to, to jo. Prostě poznám. Proto na mě poznám. Tak zahlížel. Jo, jo, jo. Ale na kudy bych dneska chtěl začít, teda na čelo? Tak rozhodně bych vám řekla, ať přijdete se podívat ke mně do školy, kde vyučuju a... Ale na to já nepotřebuji se dělat do školy, já chci hrát. Tak máme tady nástroj nějaký? Máme, no, tady ho máme. No, tohle to, ostatně, jeden je váš a jeden je můj prej. No, tady tohle je můj fešák a tenhle je pro vás nachystaný. A přitom tenhle je větší, ne? Tak někdy asi. Se, někdy asi má rád pan strunař jako baculatější. No, asi je horší než to vaše, že jo? No, no, tak, tak už tady mám koncertní židličku a co pro Terezi? Já se kolem vás budu tak jako jo. Rotovat. Čili já si tohle můžu vzít to a vy mě naučíte. No. No tak to se těším, protože to až přijdu domů dneska a zahraju, to budou čumět teda. Tak
já se tedy rovnou dopředu omlouvám, že na vás budu sahat. To mě nevadí. Ne? V pořádku? Mně už se to stalo jedno. Tak. Můžu si počít ten smyčec? My uděláme takovou, skoordinujeme to dohromady. Já teda vám ten nástroj položím takhle na vás, jestli mohu. No. Takhle si ho chytněte. Jo, jo, už začínám mít pocit, že jsem skutečně filharmonik. No, no, ale už jste na to jako tak připraven i tím oděním. No, už jsem se tak jako povýšil vnitř. Tak no, sekne vám to. No, já mám tušení, vy připomínáte herce, který hrál na violončelo v jednom ze Švankvajerových filmů a ano, on měl takovou jako pilu a řezal ty struny. Ano. Tak to doufám, čitě, že se tomu nedojde dneska. To tady mám tak nějaký značky. Představte si, že jste Sněhurka, máte to jablíčko. Jo, takhle jablíčko držím, koukám se divný, na něj. Ale no, je to divný, no, ale tak máte jablko v ruce, no, tak takhle tu ruku přesně budeme pokládat no, na ten hmatník. Přesně no, krásně máte palec. Jablíčko, takhle, no, no. Jablíčko, no. No tak, tak dobře. Tak pardon. Ne, ne, dobrý, no. A pojďte mi ten smyčec, ať nemám takovej znetvořený pocit. Tak, tak. Nemáte znetvořený pocit. No ne, že mám čelo a nemám smyčec, je divný, no, jo. No, vypadám mám jako debílek. Takhle už jako, co potřebujete, no. Tak já se tady připadám jak na zkoušce z pedagogiky, jako momentálně. Vyhovuje vám to? Nádherný. To je zvuk. Plně mi to, že neslzí do očí. Ale já, je na vás vidět, že už jste to držel někdy v ruce. Promarní let. Já si složím skladbu sebe do jímačka. Já vůbec nepotřebuju tady hrabat. Já mám pocit, jako, že ani mě nepotřebujete. Co by si to kurvil? Ježiš, to je bolavý. Cítíte v tom ten dnešek? Z vás by mohl být i skladatel. Tiše. To nešlo. Ale hajzda nějak divná. Já schválně dělám víc, mín. Já vás v tom jste jako je vidět, že vám to jako úplně vyhovuje takhle. Já můžu dělat ty machrovinky, jakože to. No, ano, ano. Ano, ano, přesně, přesně. Oni vždycky dělají při tom, že mě blbě, jako. Nebo tak někdo by řekl, že se tváříte jak v jiné situaci třeba? V jaký? Tak to o tom by mohla vyprávět spíš vaše paní žena asi, než já. To, nějaký váš partner vypadá v nějaký situaci takhle? To, máte zvláštní známosti, které se nad tím zamyslete, jako. To, o čem vy mluvíte, to je u nás. Tak já jsem spokojený, protože ono se ukázalo, že když tomu člověk má vztah a cit, tak stačí to vzít do ruky. Stačí málo a je to tam. A ono to jde samo, že jo. Z vás je jako rozený čelista, já bych vás hned vzala do třídy. Jo? No rozhodně. Ale tam jsou ty mladý, že jo? Tak já si myslím, že my máme momentálně program jako pro starší, jakože byste si přišel dopoledne. Až do 30. No. Čili tam bych ještě jako s odřenýma ušima, jako. Rozhodně. Vypadáte na to, že 18 pryč. No. To je zajímavý. Jsou druhy lží, který člověk rád přijme, že jo? Ale ještě mě řekněte s tím modelingem, tak my tady máme nějaký fotky taky toho, no to jsou takový poměrně jako opravdu pravý, aby si tady lidi nemysleli, že děláte nějaký takový modeling někde. Podívejte tady, no. No. A co tomu říkají třeba ty kolegové vaši, to je takový druhý pol toho světa, že jo? Než je violončelo. No. A filharmonie. A no. Já se upřímně řečeno s filharmonikama moc nestýkám. Jo. Všeobecně s muzikantama. Tohle taky dobrý. No, to, no. Jo, pozvalo se to rozjíždí nějak. No. Jo, prosím vás, tohle to je zajímavý. O, ano. No. Vy máte takhle houslovej, to není houslovej klíč, to je ozvučná díra. Ozvučená díra, jo. Mhm.
Ozvučná. Ozvučná díra, no. Ozvučná. Mm-hmm. To je ale divný, ne? Tak on by ten nástroj potom moc nezněl a já jsem si prostě řekla, že teda ne, ale, že to zvětším. Mít to zvučnou díru na zádech je divný. No ne, představte si, že se vám tam něco stane. A řeknete, já tam mám zranění a doktor řekne, kde, a vy řeknete u té ozvučné díry. Mám tam škrábanec. A tady to? To je... A to je vyznačení, kde je páteř. No, kdyby to náhodou nenašli, tak to je tak zpracovaný latinský citát. Ono to v tom vůbec není vidět. Teda. Tohle? Ano. A tady je nějaká poznámka? Tam je část textu písně Život je náhoda. Jo. No. Prosím vás, a kdy jste si to nechala dělat? To přes páteř v 19 letech. Jo, pozor, promiňte, a tady to je od těch baněk? Tady to je momentálně, jakože... Ukažte. Úplně čerstvé, po celých zádech, no. A to jsou ty baňky takový? Přesně tak. Jo, a to vám dělá dobře nějak? Je to takový sadomasopožitek, který bych doporučila rozhodně. No, že je to super? Ty máš takový úplně rozářený kupič, Vladimír. Já jsem tady se chystal na violončelo a... No, čili to byste doporučovala, jako, že to je dobrý sadomaso zážiteček takový? No tak rozhodně to má svoje... Počkejte, jako, že bych si vzal baňku doma, jo? Tak opět můžete využít svoji manželku a vyzkoušet cucfajky, že jo? Stejný princip, znáte to. A vy s tou mojí manželkou pořád operujete. Tak vaše paní žena je skvělá. Je, no ale skvělá. S baňkama nedělá zatím. Ale cucleky umí určitě, ne? To nevím, to jsme nějako neprobírali. No vy jste se úplně rozbourala, jako. Já vám dám napít, já jsem na vás zapomněl. Na ale... No ne, tak ty baňky to vám někdo přikládá, nebo co se to dělá, že jo? No, tam oni jako... se ty záda nejdřív trošku rozmasírujou a no pak... No to vám dělá váš partner teda? Ne, to mi dělá můj pan masér už pár let. Aha, a co tomu říká váš partner, tomu masérovi? Teď se potkali a... Poprvé? No, a poprvé a úplně, no... tak jako asi to nikomu není úplně příjemné, když mu cizí mužský sahá na ženu. No, to a... ne, no. Na to jsou některý chlapy hákliví, no. No ale vy budete tak hodná, vy nám tady taky dneska zaspíváte. Rozhodně, rozhodně. Terezie Kovalová. Rip up your stitch, open your bindings, throw your pages at me. Throw your pages at me. You be the symbol, I'll be the lie. We have a fairy tale to tell away, tell away. Oh, propaganda, propaganda, Alice and Zeppelin. Propaganda. I'll be the whiskey. We make all the diabetics all cry, cry for more. You be ice, I'll be crack. We wait for the skated knees of children slipping fast, slipping fast.
bylo krásný a takový něžný. My jsme se tady s Vladimírem oba úplně uspokojili. V případě je moje mise splněna. No, krásný to bylo. Já jsem vám ještě chtěla předat tady. Já jsem taky doufal, že na to dojde. Děkuji. Doplníte vaši sbírku, kterou určitě tady rozšiřujete pravidelně. Ano, a děkuji moc krát, na to se těším. Tak.